Ahoj váži milí, já jsem Slako za 6 a váži ano jasně, již dnešní videu a tady tam byla tento kardinálnou etapu. Tento co blbnu, 10. etapu váží milí. Já upojňuji, že 10. etapě váží, ano jasně. Tohle co mě napadlo, že jistou 11. etapu váží milí. Tak obmáme, jak váží tu samooblastu a jako se váží, že váží ano jasně, že přesně uvedíš 8. etapě váží jasně. Dobře, a pokud se jí objeví ohní bok, tak i můžu dělat to, co se taky váží, že si taky dělal, že si pohadím za toho ohního boka a takhle mít ten úroveň nemít za stolik náročího. Dobře, ten bok se zrovna objevil. Tak dobře, až od toho boka zrovna mám, váží jasně. Teď si budu takhle pohazovat, váží jasně. No, a získat si dělat navíc, to je super, váží, ano. Tady další bavý blok. Pak tady jasně jaží, bavý blok jasně jaží k ničemu. No, teď už se netefil. Dobře, teďka má opět ohně oblouka, výborně. Dobře, váží, teďka se trefil. No kdybych jenom neměl tu dělat, protože tak bych se mohl trefit snadno, váží mi. No, bo mohl bych se na mě kůzlo, že ten ohní blok by všechno ty bloky, váží, ještě bloky tady, a pak by to nešlo, váží, nebylo by to zase to dobrý. No dobře, váží, úroveň bude stejně za chvíli hotová, váží, ano, jasně. Ještě to tady dorazí, váží mi. Jo, váží, ano, jasně. Jejda. Teďka tady žlutého bloka použiju. Dobře, váží, výborně. Dobře, váží, pak takhle. Jejda. Dobře, váží. Tak, jasně, váží mi, jo, dobře. A úroveň hotová. Ano, váží, a půjdu hrát teďka i žlou, uvidíš, že 10. etapě váží, ano, jasně, tady je. No, a jdu na to váží, teďka tady tato úroveň vážím, jak vidíte. Jo, váží, ano, jasně. Jo, dobře, vážím jí. Dobře, viděl jsem, že ale taky ohní blok, tak to si jsem. Dobře, zpátečku vážím jí, se již využil. Jo, váží, ano, jasně. Dobře, váží, pak takhle. Potom takhle, jako to tam zrovna bylo. Váží, jasně. Teďka bych podržal modiobolka, toho mám však. To však mám, dobře, váží. Ano, váží, bavím blok. Takhle to nastyží, váží, jasně. Dobře, váží, potom takhle. To nastyžím. Teďka tady černoblouka, váží jasně. Pak tady už je blouky, váží jasně. Teďka váží jasně, půl podržel modrého blouka. Tady váží dostou balené, takže balené blouky, váží jasně. Klasně, že dobře, výborně. A teďka váží to, váží jasně, ještě tady dorazím, váží jasně. Tady tu úroveň. Dobře, váží mi. Ano, váží, dobře. Jo, váží, jasně, já to takhle dorazím. Dobře, já bych, dobře, tak já tady už tady model bouka, dobře váží. Dobře váží, výborně. Dobře váží mi. Ano. A ještě takhle váží. Dobře. No výborně, váží a úloha je hotová. Takže to by byla další úloha, váží, ano, jasně. Dobře, váží, je teďka takže už 10. etapě, váží, jasně, to je tato úloha, váží, jak vidíte. No, tak dobře, váží, si za teďka tady tuto úloha, váží, jasně. Dobře, váží, bavý blok, dobře, váží, jasně, bo blok spálí, spálí, bába bloka, tak jsem mohl nastyžit, váží, už jsem nějaká bába bloka, to byla sice, ale dobře, to se již taky udělal. Jo, váží mi. To sice poněkud namáhavá úroveň, ale já to zvládnu, váží mi. Však se na mě spolehněte. Hele, vážíte, že mají bloky. Výborně. Ano, váží, bloky si již pozastavím. Dobře, váží mi. Ano, váží, výborně. Dobře, váží, potom takhle. Dobře.
Ano, váž, hele, opět ty bavě pouky vážně. Jo, blízko nebezpečí, něco se si musí udělat, vážení. Dobře, váží. Ano, váží, jasně. Výborně, pouky navrátí na zpátek. Dobře, vážní. Ano, vážíš takhle, vážila s žílím. Dobře, vážní, jasně. Ano, vážní. Tady Eko, to nevím, jestli to zrovna bylo, ale to dobře, to je jedno, dobře. Výborně, vážní. Ečko, to tam zrovna je. Dobře, váží. Ano, váží mi. Dobře, váží mi. Hele, váží ohní blok, ale ten zmizel. To dobře, váží, nevadí. Blízko nesečí bloky. No nás zdá, váží. Se s tím musí udělat, váží mi. No nás zdá. To nedá, to nezvládnu, váží mi. A se teď ještě užívám, že jakože to zvládnu. A jak to, já to jaksi nezvládám. Dobře, váží. Hele, ty žebavé pouky, ty bych je chtěl okamžitě. Já bych je chtěl okamžitě, váží. Tak, dobře, váží. Výborně. Tak, ty žebavé pouky jsi využil. Dobře, váží mi. Je. Jej, tam váží mi. Toto je teda úroveň. Dobře, váží, že takhle a je to výborně, váží. Takže to byla tato úroveň a teďka by to byla tato úroveň, váží mi, jasně. Jo, teďka čtvrtá úroveň první etapě, váží, desáté etapě, váží, jasně. Čtvrtá úroveň v desáté etapě, tady je. Jo, tak byla to a úroveň taky váží, a taková úroveň je taková jednoduchá, protože to je, tam se všude možná objeví písmenka, váží mi. A můžete si získat, že jo, tu kolik budete chtít, váží mi, ale nezá stolikrát, váží to jako, nezá stolikrát, no dobře, váží, už mám se získat, že jo, navíc, váží, jasně. Tady se objeví sama písmenka, vyskytují se, když se zde vyskytují sama písmenka, váží, jak víte. Dobře, váží. Jejda, teď jsem tam nastřížel tu modu, dobře, váží, nevadí. Jo, váží mi, pak takhle. Dobře, váží mi. Pak tady jako. Dobře, váží, poděkujte, to taky jasně, váží, namáhavá úroveň. Pak tady Ečko, pak Ačko, váží mi, jo, dobře, váží, jasně. Pak Tčko a už mám život, a už mám 16. život, váží mi. Dobře, no to je teda ale úroveň. A Tčko a už mám 16. život, váží mi. No tohle váží, to je tak bezva úroveň, váží, vám řeknu. Dobře, váží. No a za chvíli bude tato úroveň hotová. Jo, vážný. Dobře, váží, ještě bych rád získal téčko. Bych získal ještě 18. život. Dobře, váží. Hele, téčko tady zrovna vidím. Já bych potřeboval už obolka. Ale jestli se mi ho podaří sehnat, to nevím. Ale podařilo. Výborně, já už mám 18 životů, vážný. Jo, výborně, váží. Dobře, váží. A ještě Tčko, budu vypadat na zížot. No, přesně tak, vážný. Přesně tak. Naprosto přesně. Dobře, váží. No a už má 20. život. To je to, to teda byla ale úroveň. Dokonce, že dvě písmenka. A mám, a už má 20 životů, váží. To teda byla ale úroveň, vážný. Tolik životů se získal. No dobře, váží, nevadí. A teď budu vám namáhávat úroveň. Špátou už je 10. tepě. Je dvojdrahová a je takhle level a tato ježi bala takhle. No když se já budu snažit vážný, jasně, tak to dobře opadne. Dobře vážný. Sně váží potom, takhle to asi žilím. Ale ohní bok určitě pomůže váží, no dobře váží, jasně. Jo, výborně váží. Ano, váží potom takhle, mě bych sem si poradit s tady tou dráhou, vážný. No dobře, váží, jasně. Tak, takhle. Dobře, váží. Dobře, váží.
Výborně, mám ohnivou bloka. Kolik už jsem, ale jejda. Začíná se to tady komplikovat, vážný. Dobře. Tečko mám a zpátečku, ještě jednu modrou, ještě... Dobře, tak když jste, i tak se to vrátí, tak si ty bloky vracíš na zpátek, vážný. Ano, vážný, výborně. Ano, jen ať si ty bloky vrací na zpátek, vážný. No, výborně, vážný. Ano, a zase to, zase bloky jdou zpátky, vážný, jasně. Dobře, vážný. A půjdu zpátky teď, jo, tato dráha, ne, no, tato dráha je to dobrý, vážně, jasně. Dobře, ale tato dráha už brzy bude, váží jasně. Dobře, vážný. A ještě takhle váží. Teď bych jenom ještě potřeboval mod, víte koho, jasně, modrého blouka bych potřeboval, váží jasně. To už taky mám. No výborně váží. A teďka už začínám to takhle dosížet, váží jasně. Dobře, vážný. Ano, obávě jsem si pokud pokus, jestli již obávě váží, jasně. No výborně váží, výborně. Ještě takhle a hotovo. Dobře váží, to by byla tato úroveň. A teď bude vážit, jestli již šestá už desáté etapě. A teďka ho váží, jestli jasně, jak víte tady tuto úroveň. Jak je tam ta dýně váží, jasně. Takže teďka vlastně žali tady tuto úroveň váží, jasně. Dobře, vážný. Jo, dobře, počítám to modovou, to už je jedno, když je to jedno, vážný. Ale výborně, mám teď pár bloky. Dobře, váží. Takhle to nastyžílím všude možně. Dobře, váží ohnivý blok. Abych ho chtěl. A to hned, vážný. Ještě dokud než on smyslí. Dobře, jak jsem toho bojeného bloka využil. Jejda. Dobře, vážný. Ano, vážný. Dobře, váží, jasně. Jo, dobře, vážný. Ano, váží. Hele, zeleného bloka váží bych potřeboval. A já bych ho chtěl mít co nejdřív, no, když ho taky mám. Ne, já se ten netrefil. Na to, já se použijte pokud to vaše těch bloků, ale no, totiž je to jedno, vážný. Dobře, váží. Výborně. Ano, bloky se vrací na zpátek, vážný. Dobře, váží. Xko mám. Ještě Ačko. Dobře, váží, jasně. Jejda, jo, dobře, váží takhle. Vlast zase použijte si kvůli až bloku. A bloky jsou opět blízko nebezpečí. Opět hraje tady tato muzika, vážný. No, to je teda super, vážný. Musím to ještě vydržet. Jo, váží, ano, jasně. Teďka modrýho bloka. Vážíš, protože boju okamžitě. Dobře, váží. Vydrží pak takhle. Dobře, váží. Tady oranžovou bloka nastyžílím, pak tady žlutého bloka. Jo, dobře, ale ne, dobře, váží, výborně, drží pár bloky. Tady využiju, tak a je to hotová, a úroveň je hotová. Dobře, váží, jasně. Ano, a teďka sedmá úroveň, desátá paní, no a toto bude, to bude opravdu malá úroveň, váží, vám řeknu, no. Jasně. No dobře, váží. A již takovou úvej váží, jestli ještě teďka hraju, vážný. Ano, jasně. Dobře, váží, jasně. Ano, váží, potom takhle. Jo, váží, ano, jasně. Takhle to nastyžílím. Dobře, vážný. A hele, vážný ohnivý blok. Teďka bych potřeboval tady modrou. Dobře, modrou mám. Takhle to stěžilý váží, jasně. Dobře, mám tělo stěžilbu. Ta pomůže, váží, jasně.
můžu slyšet přes bloky, váží, já si můžu slyšet přes překážky, váží, já si mám teď, mi ta dělo se želva opadla, váží mi. Dobře, váží. A heleme se, abych potožoval, již víte, váží toho, o, jasně, zpátečku bych potožoval. Dobře, mám ohňoblouka, výborně, váží mi. Ano, váží. A ano, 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 váží, výborně. Boxy se vrátili zpátky. Tady tělo jste želba. Ano, vážení, jasně. Dobře, váží zpátečka, asi kýčil počet toho ohňového boka, jsem na ní sobě požel spočet, tam byl ohnivý bok. Ale výborně, mám teď pánu boky, teďka mám toho ohnivého boka. Teď jsem si ty boky pochu, teď jsem ty boky však trochu popožil k tomu nebezpečnější jako té díže, váží, jasně. Dobře, váží zpátečka, výborně, váží. Ano, takže máme bloky. Teďka je klid, váží, jasně, opět. Dobře, váží, takhle se to nastyžílel. A ještě to musí dostyžílet, váží, jasně. Neboj, tady toto je jasně až dodělat. Přesně tak, váží. Tak teďka, váží, mi je držte palce, aby to všechno dobře opadlo, již této úrovni, váží. Dobře, váží, žlutý blok. Oranžový blok, jasně modrý blok, červený blok a teďka zelený blok, váží. Nemůžu vůbec najít, no a teď už je pozdě. Dobře, váží. Jasně, váží. Dobře, váží. A zpomalovač bloku. A, takže bavě bloky, váží, výborně, mám je. Tak, hezky váží takhle, a ještě takhle, a je to výborně. Ano, váží mi, super. Tak, vel dobře, a že teď si budu hrát již pouze na úroveň, váží, ano, jasně. Tady je, jak vidíte. No a už jí váží, taky hraju. Jo, váží, přesně tak. Dobře, váží, já to takhle nastyžilím, váží, ano, jasně. Dobře. Tak, pane, do bloku už mi došli, váží, když má se normální blok, dobře, váží. Ale však tady tato bloku se úplně dopadla, dobře, výborně, váží. Tak, váží, a to už je celá desátá etapa. A to už je celé toto video, váží, jsi ode mě. Výborně, váží. Takže já si s váma, váží, ano, jestli šloučím. Příští video, jasně, jako, jasně, bude se možná opět se mnou, to je to, že si již bude pokračovat, teď si bude, podobně to si již bude hrát, totiž se asi až bude hrát 11. etapa. A příštím videu, váží, ano, jasně, již opět se mnou, již s Lalkem 806, na sklánou. Jejda, jsem blbej, ne na sklánou, ale ahoj, se vám chtěl říct. Dobře, váží, takže ještě jednou, já se s vámi loučím, vážení, a příští video již opět se mnou, ahoj.